Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u pořadu, kdo je, kdo je. Tentokrát Jiří Paroubek. Jiří Paroubek je jméno všeobecně známý. A já se domnívám, že o něm vlastně toho moc nevíme. Každý na něj máme svůj názor. Ten, kdo ho zná, na něj má názor. Jiří Paroubek je jedna z osobností politického života na který ho má každý vyhraněný názor. Já upřímně řečeno neznám ani jednoho člověka, který by na Jiřího Paroubka měl neutrální názor. <laughs> Většina ho teda nesnáší, včetně mě, to je pravda. Ale kdo to je? Tak pojďme projít život a dílo Jiřího Paroubka. Jiří Paroubek je sedmdesátník, je čerstvý sedmdesátník, letos oslavil sedmdesátý narozeniny. Na poměry český politiky je tudíž Podstatě mladík. Chlapec, který má ještě všechno před sebou. Česká politika a svět showbiznisu jsou beznadějně přestárlé. To si přiznejme. Jiří Paroubek je vrstevník Andreje Babiše. A Andreje Babiše z nějakého důvodu považujeme skoro za politického juniora. No ano, on je v politice 10 let. Andrej Babiš je ale taky sedmdesátník. Je mu 68 roku. Je o dva roky mladší než je Jiří Paroubek. Jiří Paroubek je ale politicky starší. Představte si, že Jiří Paroubek z nějakého důvodu dospěl k názoru, že je přínosem pro svět a že by měl svoje znalosti a schopnosti předávat politickou činností ve věku 18 roku. Opravdu, za dob hlubokého socialismu, těsně po vpádu vojsk Sovětského svazu do Československa vstoupil Jiří Paroubek v roce 1970 do Československé strany socialistický. Ano, pamětníci si pamatují, že existovala Národní fronta, kde byla komunistická strana Československa jako největší a pak několik souputníků, který jim dělali stafáž. Jedním z těch souputníků komunistické strany Československa byla Československá strana Lidová, tam Nešel Paroubek. A pak Československá strana socialistická. Ano. Jiří Paroubek se stal členem socialistické strany v roce 1970 ve věku 18 let. To samozřejmě svědčí o určitém oportunismu a kariérismu. To je pochopitelné. On vystudoval vysokou školu ekonomickou, je tedy inženýr. A do té politické strany vstoupil proto, že se to nosilo. Být členem politické strany, která je v Národní frontě, byla taková trochu jízdenka na kariérní postup, ale nebyla to taková čuňárna, jako být v komunistické straně. Takže Jiří Paroubek šel tou zlatou střední cestou. Byl v Národní frontě takže byl kádrově přijatelný, členem socialistické strany tedy byl, ale nebyl to komouš, takže to bylo tak na půl cesty. Každopádně stal se ekonomem v Národním podniku restaurace a jídelny na Praze 1. Ono to mělo děsivou pověst, tenhle ten podnik. Ovoce, zelenina a restaurace a jídelny byly podniky, kde se tradovalo, že se vydělá hodně peněz bokem. Jo. Zelináři prodávali ořechy, který, měli, který dostali oficiálně za dvojnásobek ceny pod rukou a dělali z banánů první jakosti druhou, aby je potom prodávali jako první. A v restauracích a jídelnách se kradlo tím, že se ředil kečup, šidilo se na mase a to se potom prodávalo a tak. Zlí jazykové tvrdí, že Jiří Paroubek Podnikavost a schopnost vycházet s nadřízenými, či případně jim vyhrožovat těm podřízeným, získal tam. Asi se špatně nebyl, neměl. Důkazy o tom, že by na tom nějak zbohatl, na těch restauracích a jídelnách, nejsou. Jiří Paroubek nevlastní vily na Hanspalce nebo Ořechovce. Za komunismu si nepořídil Mercedes jako většina zlinářů a hospodských a tak. Takže to asi nebylo nic slavného. Mimochodem Jiří Paroubek v chuchli teď vilu vlastní, ale tu si pořídil až po odchodu z politiky. Já mu teď nebudu sehat do svědomí, kde na to vzal. Jo? Každopádně jeho schopnost obklopovat se prapodivnými lidmi, ta je celoživotní, ale to nechme na později. V roce 1989 Jiří Paroubek z té socialistické strany vystoupil. Vystoupil a vstoupil do sociální demokracie. V sociální demokracii se naplno projevil jeho politický talent. Ano, Jiří Paroubek už v roce 1993 kandidoval na předsedu sociální demokracie. Tehdy neuspěl, Úspěl až o mnoho let později. V roce 2006 se stal předsedou sociální demokracie a to byly jeho zlatý léta. Jiří Paroubek mezi lety 2005, nebo dejme tomu dobře, už v roce 1998 se stal členem pražského zastupitelstva a byl dokonce náměstem pražského primátora pro finance. Poslou... Slyšíte dobře. Zhruba 10 let po revoluci Jiří Paroubek byl náměstkem pražského primátora pro finance. Finančním náměstkem. Ano. Primátorem byl tehdy Pavel B. Ano, slyšíte dobře. Takhle to bylo. Pražským zastupitelem přestal být v roce 2005. V roce 2004 ho tehdy Stanislav Gross udělal ministrem pro místní rozvoj. On tam taky předtím dělal náměstka. Stal se ministrem pro místní rozvoj. A pak během pár let zažil svůj vrchol. Víte, ono je to tak, že když člověk stoupá v hierarchii moci, nebo v žebříčku tenisu, nebo v žebříčku boxu, nebo po atletických turnajích, tak si stále myslí, že příští závod, turnaj, zápas bude ještě lepší než ten předtím. Jednoho dne, ale začnete vstoupat dolů. Jenom nevíte, kdy to bude. Protože nikdy nevíte, kdy byl váš kariérní vrchol ve sportu a v politice to samé. Jiří Paroubek si myslel, že zlatá doba 2004 a 2005, kdy byl ministrem pro místní rozvoj a po skandálu Stanislava Grose s tím bytem tady na Barandově a s tím myslím to upřímně a moje peníze jsou křišťálově čisté, že křišťálově čistější být nemůžou, se stal skutečně předsedou vlády v roce 2005. A to byl jeho absolutní vrchol. On to tehdy nevěděl. On si myslel, že teprve teď to začíná. Byl čerstvý padesátník. Ano, bylo mu něco přes 50 roků, byl plný sil a myslel si, že teď to začíná. Teď bude předsedou vlády a stane se hegemonem české politiky a ovládne českou politiku. Jeho lidé budou dělat ministry, řediteli státních podniků a kdo ví, jak to bude, jednou bude prezidentem. Tak kdy si to myslel, jeho vrchol byl rok 2004 a 2005. V 2006 vyhrál Mirek Topolánek volby a Jiří Paroubek se ocitl v opozici. Nikdy už se zpátky nevrátil několikrát to zkoušel. Mirek Topolánek sestavil první a druhou Topolánkovou vládu, Jiří Paroubek byl opoziční hegemon. Tehdy ještě byly takové ty dozvuky opoziční smlouvy, kdy s opozicí se nějak počítalo, s opozicí se nějak jednalo, nepochybně opozice měla přístup k penězům ze státních podniků. Existovalo takové zlaté pravidlo, které lobbysté věděli, že dvě třetiny patří ODS a třetina ČSSD, myslím, z úplatků, korupce ve státních podnicích. Někde to bylo půl na půl. Když se ta mapa moci změnila a ČSSD se dostalo k klizu, tedy začalo vykonávat vládní funkce a ODS skončila v opozici, tak to bylo opačně. Tohle zavedl Miloš Zeman v opoziční smlouvě. Opoziční smlouva byla. Tolerance vlády opozicí výměnou za to, že bude mít vliv. Vliv v parlamentu, že klíčové personální rozhodnutí nebudou bez nich, obsadí místa náměstku a peníze, které se ve velkém kradly ze státních zakázek, neříkám, že teď se nekradou, a ze státních podniků se dělí půl na půl. Na to každý předseda vlády měl vybudovanou nebo předseda strany svoji infrastrukturu. Přeci jsme věděli, že Václav Klaus měl své. Kovarčíky a další. Jiří Paroubek měl své Jaroslavy, tvrdíky a další lidi. To se prostě vědělo a všichni to brali jako fakt. Takhle to bylo. Jiří Paroubek už se k moci nikdy nevrátil. V roce 2010, čtyři roky po vládnutí Mirka Topolánka, vyhrál volby. Z nějakého důvodu, asi hodinu po vyhlášení voleb. Vyhlášení voleb je vždycky v sobotu odpoledne protože volby končí ve dvě hodiny odpoledne, pak se začne horečně sčítat a zhruba v 8 hodin večer už je zřejmé, jak to dopadne. Už je sečtena většina hlasů, už se ví, jak to dopadne. Ty kosmetické úpravy většinou na velké, velké změny už nestačí. Jiří Paroubek v sobotu večer, aniž by se s kýmkoliv radil, já jsem na tom jednání seděl. Já jsem seděl v Lidovém domě, kde tehdy byl Jiří Šléger, Jaroslav Tvrdík, pár dalších poslanců a Jiří Paroubek. Seděl tam zamračený, zvedl se, byla tam jeho žena Petra tehdy. Seděl tam zamračený, zvedl se, šel dolů na nádvoří Lidového domu, kde bylo připravené pódium. Ano, Lidový dům má takové nádvoří, jsou tam restaurace, které mají pronajaté a tak. A bylo tam takové podium. Nevědělo se samozřejmě, když ho stavěli, jestli tam bude Jiří Paroubek pronášet vítězný program a, nebo projev, anebo projev poraženého. A on na to podium šel a řekl, že sestovat vládu nebude. A že, že se vzdává funkce předsedy sociální demokracie, protože nevyhrál tak, jak by si přál. Já jsem tam seděl v té místnosti. Bylo to ve velké jednačce uh, sociální demokracie. Uh, vedle mě seděl Jiří Šléger. Pamatuju si na to dobře jako dnes. Ten krok já jsem tehdy vůbec nechápal. Neměl jsem do toho, co mluvit. Byl jsem tam v pozici jednoho z spolutvůrců volební kampaně neměl jsem do toho co mluvit, jen jsem tam seděl a nevěřícně zíral na to, když Jiří Paroubek se zvedl a řekl, že na to kašle a šel to oznámit dolů. Během hodiny po vyhraných volbách přestal být předsedou sociální demokracie a tím začal jeho konec. Jestli si myslel, že ho někdo bude přemlouvat, tak tomu nedal ani možnost. On se zvedl z té místnosti a šel dolů a tam to oznámil. Ani fyzicky nebyla žádná možnost jak to, jak to, zvrátit, protože to bylo během tří minut. Já si pamatuju na synalého Jaroslava Tvrdíka, který říkal, co budeme dělat. No nic, skončilo to. Celá jízda Jiřího Paroubka, Jaroslava Tvrdíka, celé jejich ekipy Magdaleny Mankové a dalších a dalších skončila během minuty a už se nikdy nevrátila. Jiří Paroubek to vůbec neodhad. On si myslel, že je tak On si myslel, že je tak nepostradatelný, tak chytrý, že jeho talent a píle a práce a obdiv obyvatelstva ho znova vynese nahoru. A už se to nikdy nestalo. Ze sociální demokracie odešel, kopal do nich a ten další vývoj byl v podstatě uh, tragický. Jo. Založil si politickou stranu Lev 21 s jakýmsi Petrem Bendou, což byl jeden z jeho lobbystů a výběrčích. Petr Benda byl teplický šíbr, nebo pořád je teplický šíbr, a byl to jeho výběrčí, který chodil do těch státních podniků a do těch firm, který vyhrávali veřejný zakázky a říkal, tlusťochu zaplať. A oni platili. Jasně, že Petr Benda říkal, tak já ti píchnu. A založili spolu stranu Lev 21. Tragický, samozřejmě tragický. Nezískali vůbec žádnou podporu veřejnosti. Ve volbách propadli úplně drasticky a ta stranička se tak jako tak začala zmítat ve vlastních sporech o život, o tom, kdo co řekl a kdo nese odkaz socialistů. Ano, byli to národní socialisté, 21. Jiří Paroubek to vzdál, nechal to být a už se v té straně neangažoval. A sama o sobě ta strana skončila v zapomnění. Petr Benda se na to samozřejmě vykašlal taky. Petr Benda byl výběrčí Jiřího Paroubka. Tam, kde šel Jiří Paroubek, za ním šel stín Petra Bendy. Petr Benda si rád užíval ty atributy moci. Balil herečky, hovořilo se o jeho poměru s Kateřinou Brožovou, mojí pozdější partnerkou, nechal se fotit bleskem. Dokonce, říkalo, že, dokonce se říkalo, že ten blesk sám volal, aby, aby Přivolal pozornost médií. Petr Benda si později dokonce vzal dceru Vlastimila dvořáka, majitele pražského hotelu Ambasador a souputníka Jiřího Paroubka už dob restaurací a jídelnen, o, který, o kterých jsem mluvil. Tak A pak už to byla tragédie. Kandidoval na senátora samozřejmě s mizivou podporou, nedostal se ani do druhého kola voleb. Snažil se vrátit do sociální demokracie. Ale oni ho tam vůbec nevzali. On dokonce řekl, a, a pak už mně přijde, že, že přišel o rozum. Jo? Že ta tragická zkušenost, kdy zjistil, že vrchol byl v roce 2005 a dál už nic nebude, ho připravila o rozum. Jo? V souvislosti s pokusem o návrat do sociální demokracie, tak Jiří Padoubek dokonce říkal, že cítí nějaké poslání od vyšší bytosti. Jo? a takovéhle věci. Jo. To jsou opravdu nápady hodný šílence. Mimochodem, Jiří Paroubek celou dobu projevoval totální mediální impotenci. Jo. On vůbec nebyl ochoten připustit, že existuje něco jiného než komplot. On byl přesvědčený o tom, že média jsou jedním velkým komplotem proti němu. Ani vteřinu si nepřipustil, že je hlupák, že se vytahuje, že pořádal tiskové konferenci, kde říkal, pánové, Podívejte se. Vypadám jako od táboráku. Podívejte se. Mám pěkné sako, pěknou košili, pěknou kravatu, to něco stojí. A začal vypočítávat, kolik si vydělá a kolik, si co, kolik co stojí. A pak říkal okřídlenou větu: Kdo z vás to má? <laughs> to byl Jiří Paroubek. E, úplně tragickým koncem Jiřího Paroubka e, bylo ohlášení jeho kandidatury, to bylo teď v létě, na prezidenta republiky. On říkal, že je morální a, a inteligenční majákem České republiky. Jo. On si o sobě opravdu myslí, že je morálním majákem České republiky a že by měl dělat prezidenta. To svědčí o naprosté neschopnosti pochopit sám sebe, respektive vnímat sám sebe a svoji důležitost a přiznat si, že jeho doba už je pryč. Osobní život Jiřího Paroubka byl takový poklidný. Jo. On byl ženatý s ženou Zuzanou, byla překladatelka z francouzštiny, dáma, která byla velmi nevýrazná. Já se zásadně nebudu vyjadřovat o vzhledu nebo podobně to ne. Byla velmi nevýrazná, stála ve stínu Jiřího Paroubka. Všichni věděli, že existuje, ale byla to taková paní Kolombová. Mají spolu syna. A potkal Petru Kováčovou, což byla slovenská překladatelka Žhavá dáma s původem z Nitry, pochodem ze stejného města jako alter ego Mirka Topolánka a Václava Klauze, respektive pan Kovarčík. Petr Kovarčík byl taky z Nitry. To mě teď napadlo, že alter ego Václava Klauze bylo z Nitry a fam fatal Jiřího Paroubka byla také z Nitry. Byla mladá, krásná. Jiří Padoubek se do ní zamiloval. Byla také žhavá ve smyslu uznání. Mediálně byla velmi aktivní, na rozdíl od jeho ženy Zuzany. Veřejnost jejich svazek samozřejmě nepříliš dobře přijala. Protože, víte, muž, který opustí stárnoucí, nepříliš pohlednou ženu kvůli mladší, krásné, blonděté slovenské překladatelce, Obvykle nevyvolá velký obdiv žen ani mužů. Žen prostě proto, že by se jim to mohlo stát také. A jediné, co nechtějí, aby jejich muž se zakoukal do mladší. A muži samozřejmě tohle berou prostě na vědomí. Každopádně mediálně pro Jiřího Paroubka to zásadní plus jeho nový svazek nebyl. Deset let spolu byli s Petrou Paroubkovou. Jejich rozchod byl bouřlivý a nepochopitelný, víte, nepochopitelný z pohledu mediálního. Dohadovali se před veřejností o nějaké obrazy a obvinovali Jiří Paroubek svoji ženu, že mu ukradla peníze z trezoru s bizarními obviněními, ale to už bylo v době, kdy přišel o rozum, jak jsem říkal, s bizarními obviněními, že jeho kamarád mu dal peníze v hotovosti, aby mu je zhodnocoval spekulacemi na kurz a protože Jiří Paroubek je inženýr z těch restaurací a jídelen, tak to prej umí a neměl to na kontě, ale v hotovosti a, té, a měl to uložený v trezoru, šlo o několik milionů korun s tím, že prý jeho žena mu je vzala, protože to bylo v hotovosti a on je chudák, teď musí vrátit tomu kamarádovi. To všechno byly bizarní příběhy muže, který ztratil rozum. Jo. No, tak. Teď jsou rozvedeni a mají spolu dceru Margaritu. Mimochodem, cena Margarita je mimořádně nadějnou českou plavkyní. Uh, je v juniorním věku, ale sbírá jednu medaili za, za, druhou. Takže takhle, ne všechno se Jiřímu Paroubkovi nepovedlo. <laughs> Cera se mu nepochybně povedla. A teď pojďme zrekapitulovat milníky Jiřího Paroubka. Ten milník úspěchu je samozřejmě předseda vlády roku 2005. A pak už je to... Tragédie. Hned potom následovala tvrdá volební kampaň v roce 2006 a vajíčková aféra. Ano, média Jiřího Paroubka kompletně nenáviděla. Česká republika má specifikum, že všechna velká média jsou v Praze. Novináři, kteří pracují v těch politických médiích a tehdy v roce 2006, těch, ten internet byl v plenkách, klíčová byla tištěná média, migrovali z jedné redakce pro, do druhé. Osobností, kteří dělají politiku a dělali politiku, bylo možná 20, 30 mezi novináři. A jestli jich bylo 30, tak 29 z nich nenávidělo Jiřího Paroubka. Pochodem, mezi novináře, které, které, kteří nenáviděli Jiřího Paroubka, byl klíčový komentátor sociální demokracie v denníku Právo. A ten se jmenoval Jiří Ovčáček, <laughs> současný mluvčí. Prezidenta republiky upřímně a z celého srdce nenáviděl Jiřího Paroubka. Dokonce se tradovalo, že snad měl výsostní postavení v redakci rudého práva, nebo tedy práva, jenom díky svolení majitele a šéfredaktora Zdeňka Porybného. Mimochodem, vedle mě je to asi jediný majitel vydavatelství, který je současně šéfredaktorem a zabývá se obsahem. Ti novináři, do Jiřího Paroubka šly velmi zostra. Tehdy bylo mediální přesvědčení, že vláda Jiřího Paroubka je konec demokracie. Lidé byli vystrašení, rozuření a Jiřímu Paroubkovi v průběhu volební kampaně to dali sežrat. Kdo vymyslel ta vajíčka, která se házela na Jiřího Paroubka v době volební kampaně, to nevím. Ale je to jeden z milníků, jak by se volební kampaně dělat neměli. Já Jiřího Paroubka fakt nemám rád. Ne. Ale to, co se tehdy dělo, bylo moc. Média tehdy pro, prosazovala, že házení vajíček je projev veřejného názoru a že politik ho musí strpět. To, že mnohdy ta vajíčka byla na natvrdo, což se samozřejmě nepozná, když ho člověk drží v ruce, a že to mohlo hrozit zraněním a zejména vyvalávalo to strach, to se nechalo stranou. Tehdy opravdu v boji proti Jiřímu Paroubkovi bylo dovoleno tak vše. Bylo to možná vizionářské, protože Jiří Padoubek skutečně později přišel o rozum. Jo, to je pravda. A čím si zasloužil tu urputnou nenávist českých médií? Já vlastně nevím. On se s nima nechtěl bavit, byl velmi arrogantní a v zásadě zlý člověk. To je pravda. Už tehdy. A novináři to asi vycítili. Protože třeba Miloš Zeman tehdy byl mediálně poměrně oblíbený měl svoji ekipu novinářů, kteří o něm mluvili hezky. V té vajíčkové aféře je další milník Jiřího Paroubka a to je Jaroslav Tvrdík. Jaroslav Tvrdík byl tajemníkem, šéfem volební kampaně, nejbližším člověkem Jiřího Paroubka v tom krátkém období vrcholu Jiřího Paroubka. Dejme tomu mezi lety 2004 a 5 až 2010 do prohrané kampaně bylo pět let, Zlatých časů Jaroslava Tvrdíka. Jaroslav Tvrdík celou svoji kariéru pozdější vystavil na kontaktech a, a, a moci z doby Jiřího Paroubka. To, že Jiřího Paroubka nechal v poli poražených, je asi vlastnost Jaroslava Tvrdíka. Já jenom připomenu, že pět let řídil chod sociální demokracie společně s Jiřím Paroubkem. Pět let se zúčastňoval na veřejných zakázkách, personálních záležitostech ve státních podnikcích a tak a řídil obrovskou volební kampaň roku 2009 a 10, která dopadla finanční katastrofou pro uh, ČSSD. A z následky té volební kampaně s těmi 100 miliony, 100 miliony o kterých tehdy byl Jiří Paroubek, Jaroslav Tvrdík, přesvědčení, že přinese Další 100 miliony, protože drtivě vyhrají volby. A, tak s těmi následky se potýká dodnes. No, Jiří Paroubek vyhrál krajské volby, obsadil všechna hejtmanství, výma Prahy. To byla obrovská moc, na které alter ego Jiřího Paroubka Jaroslav Tvrdík vystavil i svoji čínskou kariéru. To bylo relativně jednoduché. V Číně Jaroslav Tvrdík vozil různé hejtmany za ČSSD a říkal, že jsou představiteli regionálních vlád. Dobře, to je pravda. Krajská vláda je regionální vláda, ale v Číně je regionální vláda třeba pro 100 milionů lidí. Pardubický kraj je něco jiného, ale Číňani to takdy to tak úplně uh, nevnímali. A Jaroslav Tvrdík při svých sociálních schopnostech se dokázal skutečně infiltrovat uh, všude možně. Do firmy CFC, do čínského státu, k prezidentu republiky a tak. Ale to je jiný příběh. To je další z milníků Jiřího Paroubka. Milníky Jiřího Paroubka byly taky mediální, jo. Já jsem mluvil o té slavné tiskové konferenci, kdo z vás to má. Jeden z nejhůře zneužitých výroků v českých médiích. Já považuji tento plus ještě jeden. Já začnu tím druhým. Ten výrok Vladimíra Špidly, kdy říkal, zdroje tu jsou, byl nejčastěji zneužívaným a je nejčastěji zneužívaným výrokem. Vladimír Špidla to tehdy myslel jinak. On řekl, zdroje vláda vždycky nějaké má, zdroje tu jsou protože se vybírají daně a jen na vládě, jak určí, jak se použijí. Vladimír Špidla mluvil pravdivě. Novináři vytáhli ten výrok, zdroje tu jsou, a již desítky let v podstatě se s ním táhne. Ale tehdy to neřekl špatně. Proč o něm mluvím? Protože druhým uh, zneužitým výrokem, nebo neobratným výrokem, je výrok Petry Paroubkové, tehdy Kováčové, o sexy mozku. V té mediální hysterii, kdy média nesnášela Jiřího Paroubka. On přišel s krásnou mladou blondínou a samozřejmě média se na ní vrhly. a Petra Paroubková, tehdy Kováčová, příliš mnoho mluvila. Na otázku, co se jí na Jiřím Paroubkovi líbí, tak řekla sexy mozek, ale ona to myslela jinak. Ona si byla vědoma, že Jiří Paroubek nevyniká fyzickou krásou, není zrovna model. <laughs> a říkala, že nejvíce sexy na moži připadá mozek. To, co se pak rozpoutalo, že dodnes se říká Jiřímu Paroubkovi sexy mozek, byla trochu nespravedlnost. A další milníky, jasně, o tom vystoupení ze sociální demokracie, o tom jsme mluvili, já považuji za milník Jiřího Paroubka jako, jako tragický, to, kdy přišel o rozum, kdy před bulvárními novináři Předcvičoval jakési cviky, které snad jsou nějaký čínský nebo tibetský nebo něco takového. A bylo to mimořádně směšné. E, celá řada jeho podivných žalob, jo, včetně mě, kdy mě žaloval, já nevím kolikrát. E, mimochodem, nejvyšší soud, jak jsem říkal včera, tak e, včera rozhodl, že Jiřímu Paroubkovi můžu říkat, arrogantní klaun a nesmím, nesmím mu říkat trumbelín. Tak, takhle, ten arrogantní klaun se vyžívá v žalobách vyhrožování. A ty politické názory, pro boha, beru zpět, jo. Protože to, že ho média vypudila z veřejného života a zanechala v něm jako hlubokou izvu, je, je správně. Protože Jiří Paroubek se teď i, i názorově zbláznil. On je otevřeným přítelem Ruska. On stále volá, že že Rusko není jediným agresorem, že Rusko, s Ruskem se musí jednat, že všichni politici jsou banda amatérů, protože s Ruskem je potřeba najít společnou řeč a tak. Stal se prostě jedním z nejvýraznějších dezinformátorů a podivínů český politický scény. Mimochodem, bizarní lidi v jeho okolí, mluvil jsem o Bendovi, Tvrdíkovi, v předpokoji Jiřího Paroubka, jako jeho poradce seděl Jiří Vyvadil, dnes ten, který žaluje Janu Černochovou ve jménu nějakého toho ruského oligarchy. Předseda spolku Přátel Vladimíra Putina. Tohle byly lidé, kterýma se Jiří Paroubek obklopoval. A to už přišel o rozum. A ty výroky, že cítí nějaký vnitřní poslání nebo poselství od nadpozemské bytosti, aby se znova ujal sociální demokracie. To už je jenom důkaz, že Jiří Paroubek už je definitivně pryč a že je šílený. A poslední milník Jiřího Paroubka byl Čektek. Pamatujete si, to byl ten nepov nepovolený techno festival. Já nevím, jestli se to teď ještě dělá, ale asi se to dělá, nevím. To funguje tak, že na nějaké louce, kde to nemají dovolený, se naveze aparatura, silná aparatura a sejdou se tam stovky a tisíce lidí, kteří tam několik dní a nocí paří na techno hudbu z reproduktorů, a ze záznamu bez vystoupení živých kapel. Je jasný, že většina z nich je ožralých, opilých a svetovaných, ale jsou to mladí lidi, kteří tohleto dělají. V době, kdy Jiří Paroubek chystala se velká volební bitva v roce 2006 s Mirkem Topolánkem, to bylo jak Jin a Yang, jo, jak bílá a černá. Jiří Paroubek, Paroubek, ve funkci předsedy vlády nařídil policejní zásah na tom čekteku, který formálně byl ospravedlnitelný, no protože bylo to nepovolené, byl tam alkohol, byl tam drogy, majitel té louky říkal, že jim nic nedovolil a najeli tam těžkooděnci a rozprášili to schromáždění. Jo. To je jedno, co tam dělali ty lidi, jo. nebylo to povolený a tak, ale přijeli tam těžkooděnci, policejní oddíly, půlku z nich pozavírali, někteří lidi byli zraněný, a ty televizní záběry byly drastický, jo, kdy prostě policie v plné zbroji s těmi neprůstřelnými vestami, různými štíty, přilbami, obušky. Nebylo tak dlouho od roku 1989, aby to nemělo velkou reminiscenci, že je to podobné. Byli tam mladí lidi, kteří žádný zbraně neměli, většina z nich byla opilých, to ano, ale, ale zásah těžkoděnců byl nepřijatelný. A média samozřejmě v té době na velkou chybu Jiřího Paroubka čekala. Jo. A ona přišla, ten ček tak byl drastická chyba. Je, jak se to snažil potom vysvětlit, naprosto neempaticky, naprosto nelidsky, že hold formálně to bylo na cizím pozemku, nebylo to, nebylo to a stěžovali si lidi na hluk, to už bylo úplně jedno. Už byl definitivně za, za, hajzla, dá se říci, a lumpa. Ano, ten naprostý nedostatek empatie, nepochopení, co tam vlastně kritizujou, se ukaz, ukázalo. Že bylo to hlavní na Jiřím Paroubkovi. On měl naprosto nebo má naprosto nulovou empatii. Je naprosto sebestředný a naprosto bezohledný. A tehdy to de facto média věděli. Těch dalších 15 roků, který následovali od té doby, ty už to jenom potvrdili.